dneska dobře. Mějte se krásně. Jo, ne, čau. Čau. Ahoj. Uvidíme se asi na toho Selibáku. Ono určitě ne. Ale teď se trefí, ne? Zase vám jde způsob, ty vole. To bude čutě. Tak to žije, ty vole. Já trefí Láďu, vole, ty vole. Láďo, utíkej! Láďo, utíkej! Tam by bylo pěkný, kdyby se dala kamera. Záběr na portrétu.